Dobrý den, jmenuji se doktorka Iva Ulmanová a ráda bych vám pověděla pár slov o tom, jak žena navštěvuje v těhotenství poradnu ambulantního gynekologa. Do ambulance se dostává přibližně v 10. týdnu, kdy má podezření, že asi bude těhotná. Ambulantní gynekolog provede ultrazvuk, potvrdí těhotenství a zpravidla někdy tedy mezi 10. a 12. týdnem gravidity připraví těhotenskou průkazku. Zároveň by se v 10. týdnu těhotenství měl udělat odběr v případě, že žena má zájem o takzvaný kombitest. Tento test slouží ke screeningu vrozených vývojových vad. A ve 13. týdnu se k tomuto kombitestu doplňuje ultrazvuk. Přibližně v 16. týdnu se dělával dnes už, řekněme, poněkud zastaralejší test, který se nazývá triple test. Je to taktéž test na vrozené vývojové vady, spočívá v odběru krve. V případě, že se ukáže v některém ze screeningových testů na vrozené vývojové vady nějaké podezření na možnou vrozenou vývojovou vadu, pak je vhodné přistoupit k amniocentéze, tedy takzvanému odběru plodové vody. Další z invazivních metod je odběr choriových klků. V podstatě je to podobná invazivní metoda jako amniocentéza. Rozdíl spočívá především v tom, že k odběru dochází v dřívějším týdnu gravidity a odběr je směřován přímo do placentární tkáně. Ve 20. týdnu těhotenství žena přichází na druhé screeningové ultrazvukové vyšetření, při kterém se vyšetřují miminka na vrozené vývojové vady. Mezi 26. a 28. týdnem těhotenství bychom měli provést takzvaný zátěžový glukózový toleranční test, při kterém se zjišťuje, zda žena má sklon k těhotenskému diabetu. Ve 28. týdnu těhotenství se taktéž má aplikovat v případě, že je žena RH negativní, vakcína s protilátkama. Ve 30. týdnu těhotenství provádíme třetí screeningový ultrazvukový test, kde se zjišťuje především to, jestli miminko roste. Taktéž se berou krevní odběry a od 36. týdne těhotenství začíná série pravidelných vyšetření v poradně, kdy se vyšetřují zejména fyziologické funkce, moč na bílkovinu a natáčí se kardiotokografický záznam. Přibližně v této době, nejpozději do 40. týdne, tedy do termínu porodu, je žena předána do nemocnice na ambulanci porodního sálu, kde taktéž provádíme tato vyšetření.